Pej Honzo, kde je Jirka? Proč? Pejsek! Já dokážu trhače, jo. Budeme nacvičovat jako trhače, jo? Ty vole, a tohle se děje přesně za 5 minut 12:30. Maminka si lehla. Ještě velbloudy neviděla, to je dobrý. Ne, já jsem trhač. Halucinogenní drogy. To je kost. Jaký to kreslej trhač. Já to jako, to se teprve rozjede, ne, trhač, jako je malinký, nenápadnej. A ty se ho jako chceš pohladit, jo? No. Ne, ty jako rukou si chceš pohladit a trhač se lekne a zatrhne.